Niky, to je kamera, řekni mi něco, Niky. Řekni mu něco. Ty máš vejkačku? Co to máš? Co máš, ňaňu? Dělej na něho oči. Řekni mu zrádce. Tak Jeňa je zrádce. A ještě mu něco řekni. Nadávej mu. Co jsi řekla? Pipo. Pipo mi řekla. A to první, capko? Nech to tam.